či Komenského. Aktivita je vhodná jako příprava před vstupem do klasické mateřské školky, probíhá bez účasti rodičů a ti teda můžou využít volný čas podle svých potřeb. Program kroužku je tvořen bloky výtvarných, hudebních a pohybových aktivit, kombinovaných s volnou hernou. Cílem je především zapojení dětí do dětského kolektivu a maximálně tam je vždy 15 dětí. Děti mají rádi říkanky s pohybem a proto vám dnes tři ukáží. Konkrétně se jedná o říkanku Sluníčko, Kos a Myška Tanečnice. Takže Mašinka! Měl jsem myš.